Curo of the Seas je nejnovější hra do rodiny Curo. Říkám do rodiny Curo proto, protože Curo už je hra, která je tady poměrně dlouho, je známá, je to velmi oblíbená abstraktní hra o tom, že pokládáte určité dílky a snažíte se najít cestu pro svůj abstraktní kámen, který putuje po té hraní ploše. Hra je to velmi jednoduchá, ale velmi oblíbená, protože poskytuje dostatek zábavy. Curo of the Seas je nejnovější hra, která těží ze stejného konceptu. Navíc ale přidává celou řadu dalších elementů. To nejdůležitější je, že už máte nějaké dané téma. V tomto případě jsou to lodičky, které se snaží přeplout moře. Druhá věc, která je na této hře velmi zásadní, že obsahuje také 10 dílků Daikaiju, což jsou speciální mořské potvory, takové ty japonské různé příšery mořské, které se snaží vaši lodičku potopit a ve své podstatě zabít. Pokud zůstanete poslední na tom herním plánu, na tom moři, tak vyhráváte hru. Může se účastnit té platby plavby 2 až 8 hráčů, píšou od 8 let výše a herní doba by měla být 20 minut až 40 minut. No a my se teď společně můžeme podívat, jak ta hra vypadá. A protože Curo jako takový vždycky bylo považovaný právě za velmi estetickou, krásnou hru a Curo of the Seas by mělo být opět Velice krásné, co se týče uh, toho designu. Podle mě trošičku vzalo dech. Nádherný takový pergamen, který tam je položený. Samozřejmě, nesmí chybět uh, návod. Vidíte, že není příliš dlouhý, ta hra neopravdu není složitá. Jinak tady, ta hra byla financována přes server Kickstarter, takže byla zafinancována uh, zafinancovaná samotnými fanoušky té hry Curo, kteří chtěli mít tu hru trošičku vylepšenou, trošičku jinou. Tady už se koukáte na ten herní plán, vidíte, že je krásně tematický, znázorňuje právě jakoby takové abstraktní moře s právě s tím Daikaiju. A vy máte tadyhle startovací pozice a snažíte se, snažíte se uh, plout po tom moři tak, aby vás Daikaiju nepotopili. Tak. Tady je zase spousta cizojazyčných textů. Samozřejmě češtinu byste hledali zbytečně, protože na to jsme příliš mrňavý státeček. Dvě kostičky, které se používají právě k tomu, jakým způsobem se pohybují ty daikaiju po tom plánu. Protože vy si těma kostkama hodíte a podle toho, jak to daikaiju má napsaný na sobě ty čísla, tak podle toho se ty daikaiju hejbou po tom herním plánu. Jinak, tohle jsou samotné dílky, které právě přikládáte na ten herní plán. A vidíte, že je tam nakreslená ta cesta, po které ty lodičky plujou a snaží se udržet na tom moři prostě v pořádku. Vidíte, že těch možností je tam veliká spousta, takže lodičky plují do různých směrů a různě se snaží obeplouvat, dajkajdžu, zůstat prostě na tom herním moři a tak podobně. Mohli bychom se podívat i víc na samotný Daikaiju, protože ilustrace jsou poměrně tematické. Tu největší jste viděli i na samotném herním plánu. Ale samotný Daikaiju samozřejmě mají i i ilustrace jiný. Všechno jsou to takový samozřejmě asijský draci, nečekejte tam nic jiného, ale i tak je to moc krásný. Tohle jsou zase ty dílky toho daného moře, po kterým plujete. A tady je spousta ještě dalších dílků, které používáte k tomu, abyste pluli a samozřejmě musíte mít lodičky, ke kterými se kterými plujete po tom moři. Uh, vidíte, že je tady spousta barev, že jsme říkali, že je to pro 8 hráčů, až 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je to tak. A teďka se koukneme, jak ty lodičky vypadají. Tak. Takže už neplujete s abstraktními kameny. Uh, nové Curo má krásné, nevím, jestli to jsou přímo nějaké džunky, ale. Jsou to nádherné azijské lodičky, vypadají opravdu pěkně. Takže pokud se vám tohle líbí, můžete si pořídit curo of the seas. Pokud dáváte přednost spíše takovému tomu kameni, a který vypadá zase trošičku jinak na tom herním plánu, tak se koukněte na originální Curo, možná by se vám mohlo líbit. Jinak samozřejmě říká se, že právě ty Daikaiju, ty příšery, které se na tom moři objeví, tak do hry přináší trošičku chaosu, trošičku takové té neúplné předvídatelnosti, někomu to může vyhovovat, někomu ne. Nicméně hru samozřejmě můžete hrát i zcela standardně podle klasických pravidel Cura. Takže Curo of the Seas, je nejnovější přírůstek do této abstraktní rodiny a já moc doufám, že se vám ta hra líbí.